No, už se to blíží, 24 hodin mám pocit, je na pódium a pak druhý den brzo ráno hned startujeme. Zednek Duma, Yamaha Barth Racing Team from the Czech Republic. Zdravím všechny fanoušky do České republiky. Na 17. kilometru jsem prorazil přední pneumatiku. V hlavě jsem si drobeč urovnával jakoby plán, jak pojedu, takže se budu snažit. Super, 8. místo, jestli to vydrží, jo, jestli teda nepřijedou ty za mnou a budu mít lepší časy, to, ale to nevím, jak by se mohlo stát teda, tak super výsledek teda. Jako dnešní etapa, prakticky celou jsem jí jel v prachu, jo. Prostě přede mnou furt nějaký motorky se tam motaly, byly úzké cesty, nedalo se předjíždět, nebylo vidět, jo, když jsem chtěl předjíždět, takže bylo to docela složitý. Dvanáctý v etapě, devátý celkově. Jde měnit motor, ale je lepší dojet, než skončit na motor někde, takže měníme motor. Dneska žádná pneumatika, žádný technický problém. Ta etapa byla docela rychlá. A když jsem dojel do cíle, tak jsem viděl, že tam svítila jedenáctka a jenom nějakých 13 a něco minut na prvního, tak to je super výsledek. Jsem přijel a najednou proti mě takovej dav lidí, všichni hledali tam nějaký bod a podobně. A spíš z toho bodu nevěděli cestu ven a mně se to povedlo chytnout nejrychleji a dotáhl jsem je vlastně do cíle. Ale ty duny byly opravdu náročný, vysoký, takže jsem rád, že už jsem tady. Dojel jsem a super, jo, krásný výsledek, devátý místo, jsem prostě šťastný. A prostě jsem chtěl zažít tenhle pocit, ještě jednou ukážu krásnou medaili, abych byl tady na tom pódiu.